pondělí bude polojasno až jasno, nejvyšší odpolední teploty 10 až 13 stupňů Celsia. V úterý bude jasno, zpočátku se ojediněle objeví nízká oblačnost nebo mlhy. Nejnižší noční teploty minus 1 až minus 4 stupně Celsia, nejvyšší denní 9 až 12. Ve středu bude oblačno, přechodně polojasno a ojediněle očekáváme slabé přeháňky. Nejnižší noční teploty 1 až minus 2 stupně Celsia, nejvyšší denní 6 až 9. Speciálně upravený Ford Ranger využívá od začátku roku zdravotnická záchranná služba kraje Vysočina. Vozidlo je určeno především ke zvládnutí a řešení mimořádných událostí, jako jsou hromadná neštěstí a rozsáhlé dopravní nehody. Slouží ale i k vyproštění nebo odtáhnutí sanitních vozidel z místa dopravní nehody. Vozidlo za 1,65 milionů korun bylo pořízeno za přispění Fondu zábrany škod. Zdravotnická záchranná služba kraje Vysočina využívá aktuálně 68 sanitních vozů, z toho 8 vozů v režimu randevu na 21 výjezdových základnách. V loňském roce ujela vozidla krajské záchranky přes 1 800 000 km. Starostové obcí na Vysočině projevili zájem o nový program Ministerstva pro místní rozvoj na podporu stavby sociálních bytů. V chystaném programu Výstavba poskytne ministerstvo obcím podle dostupných údajů na stavbu sociálních bytů 100% dotaci. Půjde ovšem pouze o pětinu bytů v konkrétním domě, na zbytek si musí obec vzít úvěr. O budování sociálních bytů uvažuje například Třebíč, Jihlava nebo Křižánky na Žďársku. Nařízení vlády o programu Výstavba je nyní v legislativním procesu. Po jeho schválení bude vyhlášena výzva k podávání žádostí o podporu. To by mohlo být v březnu tohoto roku. Pelhřimovská hodina H již po deváté zorganizovala akci Čokoládová hodina, tentokrát s podtitulem Čokoládový úlet kolem světa. Akce se konala 14. února a využila prostory hotelové školy Pelhřimov. Bylo možné ochutnat čokoládové lahůdky z celého světa, tradičními taháky byla čokoládová fontána a sladkosti od zahraničních dobrovolníků a seniorek ze Senior Pointu Pelhřimov. Návštěvníci mohli na akci mimo jiné také tvořit, hrát nejrůznější hry nebo se zúčastnit soutěže. Že o nejlepší čokodobrotu. Do přípravy předpovědi počasí vstupuje mnoho elementů. Co všechno je k předpovědi počasí potřeba a jak probíhá studium fyzické geografie, nám do 52. dílu otazníků přišla vyprávět hydrometeoroložka Adéla Holubová. K těm mojím přístrojům vztah mám. Dokonce, když jedu na dovolenou, tak jim vždycky jdu říct, že odjíždím pryč. Aby se nerozbili, protože pravidlem je, že první den potom, co opustím pracoviště, se rozbijou a pak třeba máme 14-denní výpadek. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.